Takže ahoj, já vás vítám u tohle videa. Dneska to je, jenom jakože taková, no prostě nevím, jak to mám pojmenovat. Teda jsem nová youtuberka a můj kanál se teda jmenuje lps.natka8 a tak. A dneska to byla jenom taková pomínka, jenom jakože, ať se najdete můj kanál, když tak se můžete na mě koukat. A vážně nevím, co bych dále řekla a tak ahoj. Příští video bude LPS školka. Tak ahoj.